Ve spolupráci s nadací partnerství městská část Brno-Líšeň připravuje zadání archeologické studie. K tomu je naprosto nezbytné, aby se v lokalitě vyjádřili občané, kteří náměstí využívají nebo v ní žijí, a dali najevo svoje názory, to, co považují za náměstí za pozitivní, negativní, jak by se nemělo náměstí změnit. Myslím, že se vůbec nejedná o náměstí. Vytvořit tady nějaký, tady třeba místo toho obchodu a místo toho parkoviště, vlastně to náměstí vytvořit. Co vám tady nejvíc vadí? Ta rušná cesta, autobusy, vysoká dopravní zátěž. A co považujete za pozitivu toho náměstí? Je to centrum Staré Líšně. Nadace partnerství vlastně pro městskou část Brno-Líšeň zajišťuje služby, které jsou spojené s přípravou vlastně zadání architektonické soutěže na náměstí Karla IV. To znamená, komunikujeme s nějakým užším týmem kolem radnice a vlastníků pozemků, kteří jsou v území. Pořádáme vlastně to veřejné setkání dnešní a taky probíhá paralelně anketa. Vlastně z těchto všech vstupů, rozhovorů, diskuzí nějakým způsobem zpracujeme zadání, samozřejmě ve spolupráci s městskou částí, které bude sloužit pro to vypsání vlastně architektonické soutěže na vlastně rekonstrukci toho náměstí. Myslím si, že dnešní setkání je velice užitečné, neboť se oslovili občani už v počátku procesu přetváření a nějaké transformace náměstí do jeho budoucích podob, což je rozhodně pozitivní z mého pohledu. Bylo by užitečné do budoucna provést některé minimálně dílčí úpravy, které by náměstí zefektivnily, co se týče bezpečnosti dopravy a využití volného času pro občany a tak dále. Problémy, které my tam zatím jsme slyšeli, tak jednoznačně je intenzita dopravy, vlastně podoba té křižovatky, která je prostě nebezpečná, nevhodná, špatně průjezdná, takže to téma samozřejmě taky parkování, které s tou dopravou souvisí. A další problémy jsou vlastně některé nevyužité plochy, ať už je to proluka mezi některými domy, která vlastně je nevyužitá, nebo podoba některých těch obchodních ploch, které zatím neslouží úplně dobře. A takže to jsou asi ty klíčové problémy. A jako pozitivum někteří vidí ten třeba drobný herní prvek pro děti, nebo takové to místo, kde si děti můžou hrát. A to místo má nějakou historii, tradici, takže lidé to pořád vnímají jako místo jakéhosi setkávání, pořádají se tam nějaké akce, takže to náměstí samozřejmě dneska není typickým náměstím, ale lidé pořád tu funkci tam vidí a rozhodně by si přáli, aby se posílila. Cílem této práce a spolupráce je vytvoření architektonického zadání pro architektonickou studii. Toto má proběhnout dokonce prázdnin. Následně bude muset rada a radnice zasednout, aby si řekla, jakým způsobem bude pokračovat dál. Cílem je zadání architektonické studie ve spolupráci s Českou komorou architektů.